Nazdar fotokoláčci. Tak dnes jsem tady po dlouhé době a konečně jsem si našla čas natočit video na TFP, které jsem vám tak dlouho slibovala. Takže jdeme na to. Co je to vlastně to TFP? TFP je z anglického Time for Print. V dnešní době už se to samozřejmě vše odevzdává většinou v digitální podobě. Jak si to vlastně ale vysvětlit naprosto lidsky, co to je toto TFP? TFP je vlastně výměna času modelky a fotografa. Jak prosté. Zdá se to, ale dneska si probereme i co je k tomu vlastně zapotřebí. Tak co je vlastně zapotřebí k tomu TFP? Za prvé, fotografa. Není to marné, když tam je. Za další, model. Můžete najít kdekoliv, ať už fotografa nebo model. Většinou fotografové vyhlašují, že hledají za určitým tématem model a vyhlašují to většinou tedy na svých sociálních sítích. A modelky, ty to mají teda také tak, ale samozřejmě jsou k tomu i na Facebooku určité skupiny, kde je možné něco takového vyhledat. Takže to zkuste. Za další, co je fajn si obstarat, tak je TFP smlouva. TFP smlouva, co by měla obsahovat a proč ji vlastně podepisovat. Vždyť je to naprosto zbytečné. Ale když je to tak zbytečné, tak ji prostě podepište. Nic zbytečného na tom určitě není a jednou mi poděkujete. Já třeba osobně TFP smlouvy skladuji déle než 10 let. To určitě 100%. Mám na to takové kouzelné desky. A tam si schovávám opravdu poctivě všechny svoje TFP smlouvy. Mám v tom prostě ráda a jednoduše pořádek. Nic víc, nic míň. Co by taková TFP smlouva měla obsahovat, krom toho, že tam budete vypsaný vy jako fotograf a model a tak dále? Krom toho se dají stáhnout nějaké vzory na internetu. Tak já za sebe doporučuji i do té smlouvy prostě popsat fotografii, to znamená, kdo se fotil, jak se fotil, kde se fotil, prostě popsat tu fotografii. Plus třeba, že se odevzdávají v JPEGu, kolik kusů těch fotografií bude, nebo něco takového. Ať v tom prostě máte vyloženě jasno. Protože já třeba za sebe jsem prostě dřív ten popis fotografií nedělala. A zrovna nedávno se mi to vůbec nevyplatilo. Co ještě říct teda k tomu, že by bylo fajn mít popsanou smlouvu a podepsanou. Já to tedy vždy nechávám i ten model vlastnoručně vyplňovat. Jo, jeho písmem prostě vypsat jméno, narození, ten podpis, všechno kde. A já se tam pak podepíšu, přece jenom sama se sebou se dohadovat asi nebudu. Myslím si, že je to fajn tuhle věc mít, jenom prostě pro svoji bezpečnost. Samozřejmě, když za váma přijde někdo jiný, naprosto běžně, normálně, jako pěkně, hele, prosím tě, mohla bys tu fotku smazat, s tím naprosto žádný problém nemám. Jo, může se vám to prostě stát a přistupovala bych k tomu určitě jako pozitivně, no, tak jako se smaže fotka, jako nafotíte jiný prostě. Ale může se vám taky stát, že na vás někdo dost nemile jako vybafne. Jo, a právě kvůli tomu okamžiku je tady TFP smlouva. A ještě fajn je prostě si to někam uložit, tu fotografii, aby bylo jasné, že ta fotografie je prostě jednoduše vaše. Teď se vám to zdá jako hloupost, ale věřte, že i takové věci se prostě vám můžou naprosto s klidným svědomím stát. Takže tak. TFP smlouvu bych být vámi nechala podepsat rodinu i přátelé. Obzvlášť rodinu a přátelé. A na závěr dnešního videa vám přeji samozřejmě dobré světlo, protože jak jinak. Ahoj!